Pěkný den z Příbora. Přejeme hezký první adventní týden. 30.11. jsme rozsvítili první svíčku na adventním věnci. Začíná doba předvánoční. My se vánočním tématům ale budeme věnovat až příště. Dneska máme pro vás zcela prozaická témata. Příborem a na webu koluje petice, jaká a z kolika podpisy uvidíte. Rybáři se už nachystali na zimu, předtím ale slovili rybníky v Borovci. Koncertovalo se v příborském refektáři i v kostele svatého Valentina. Po letošních komunálních volbách v radě města Příbora zasedli 3 zástupci České strany sociálně demokratické a 2 ženy z KDU-ČSL. 7členou radu doplnili František Berger, kandidoval jako bezpartijní za Komunistickou stranu Čech a Moravy, a Mořic Jurečka, ten do voleb vstoupil na kandidátce TOP 09, též jako bezpartijní. Mořic Jurečka vlastně svým hlasem, jak řekl lídr kandidátky TOP 09, Pavel Netušil, v rozporu s programem strany podpořil radu s komunistickým kandidátem. To vzbudilo v Příboře rozruch a vznikla petice. Její autorkou je Jana Konečná. Janu Konečnou a Mořice Jurečku jsme požádali o odpovědi na naše otázky. Jdeme tedy za nimi do terénu na náměstí. Obsahem petice je výzva na odstoupení pana doktora Mořice Jurečky z funkce radního města Příbora, a kterým se stal na základě přeběhlictví a nesplnění ústních či jiných stranických dohod s jeho stranou TOP 09, za kterou ve volbách 2014 v Příboře kandidoval. Takže tady touto peticí chceme jakoby upozornit na to, nebo že je tady určitá část občanů, kteří nesouhlasí s tímto postojem a nehodlají ho dále tolerovat. Co bych dále řekla? Tato petice vznikla jako reakce jakoby na jeho čin. Není to nic proti osobě pana Jurečky nebo proti tomu, co pro město udělal dříve nebo co udělá. Je to vyloženě nesouhlas s jeho činem, který udělal. Tak a my tady máme Mořice Jurečku také. Mě by zajímala reakce právě na tu petici, kterou jste určitě četl. Byl jsem nazván přeběhlíkem. Podle mého názoru politický přeběhlík je člověk, který je členem dané politické strany a za určitých okolností přichází k jiné politické straně a stává se jim členem. Děje se tak běžně mezi pravicovými stranami, mezi levicovými stranami, ale samozřejmě výrazné přeběhlíctví, když se třeba člen například levicové politické strany stane posleze členem pravicové strany. Já jsem byl vždy bezpartijní, nikdy jsem nebyl členem žádné politické strany, ani členem politické strany nebudu. Není to trošku alibismus bezpartijní? Bezpartijní není, protože já svým způsobem se kloním k ideologickému programu KDU-ČSL. Před 4 lety jsme si s lidovci nerozuměli v názoru na vedení města. To byl důvod, proč jsem se už letos rozhodl, že nebudu vůbec kandidovat v komunálních volbách. Nicméně občané mě natolik ovlivnili, že jsem se rozhodl opět kandidovat, a proto jsem oslovil TOP 09, protože byla svým volebním programem velice blízká KDU-ČSL. Navíc TOP 09 v roce 2009, když vznikla, tak u základu stály vlastně tehdejší bývalí představitelé nebo čelní představitelé KDU-ČSL. No, přesto tak jste vstoupil, a jak nám paní Konečná řekla, tak jste nerespektoval program té strany. Když jsme se spolu podělili na tvorbě programu TOP 09, tak od počátku jsem byl proti takzvané antikomunistické tezi, která tvořila první 2 body původního volebního programu. Tehdy jsem řekl panu magistru Pavlu Netušilovi, potažmu TOP 09, a existuje od toho důkazová e-mailová korespondence z roku ze dne 4. září 1900. letošního roku, ve které, cituji, říkám: žijeme ve městě, kde existuje významná skupina lidí, kteří mají levicové smýšlení a budou chtít volit TOP 09. Může to svým způsobem ovlivnit výsledky voleb. Zdůraznil jsem, že nevíme, jak dopadne TOP 09, zdali vůbec se dostaneme do zastupitelstva města, potažmo do rady města, a tato teze může určitým způsobem zkomplikovat naše jednání. TOP 09 na to reagovala takto, že pravda tento bod nezlikvidovala ze svého programu, nicméně ze 2 bodů byl jeden. To radikální původní znění bylo zmírněno a byl přesunut do pozadí toho volebního programu.
Nicméně jsem již tedy řekl, že pokud by se mě veřejnost na toto tázala, tak se k tomuto bodu nechci veřejně vyjadřovat, protože jako člověk a křesťan s tím nesouhlasím. Tak co bych na toto řekla? Já bych na to řekla to, že když jste vstupoval na kandidátku TOP 09, tak jste určitě věděl, že na celorepublikové úrovni opravdu tam ten zákaz spolupráce s komunistickou stranou Čech a Moravy je. A pan Netušil to i veřejně deklaroval před volbami a pokud jste s ním opravdu nesouhlasil, tak už před volbami jste prostě měl si zajistit nějakou jinou stranu nebo kandidovat za někoho jiného. Bylo tady 8 stran v Příboře a pokud vy jste věděl, že TOP 09 je striktně proti komunistům, tak jste si mohl vybrat bezpartijní jakoukoliv jinou stranu. Co jsem udělal? Udělal jsem skutečně, my ideologicky nejbližší byla skutečně strana TOP 09 a já jsem veřejně skutečně panu magistrovi říkal, že s tímto bodem vnitřně nesouhlasím. Oni měli právo mi tehdy říct, ano, chápeme vás, v tom případě vás nechceme na kandidátku. Vzali mi na kandidátku, dali mi pozici 4 a komunální volby dopadly tak, jak dopadly a co stalo se stalo. Tak, co stalo se stalo, chcete ještě reagovat jednou na tohle? Já bych jenom řekla, že tady tato petice vznikla, dá se říct, v předvečer 17. listopadu, kdy jsme oslavili 25 let nástupu naší země zpět na cestu demokracie, toho, že budeme dělat politiku slušně, odpovědně a se ctí a byla bych ráda, abychom se drželi nejenom slov, ale abychom to uvedli i do praxe. Takže to byl třeba i důvod, proč jsem chtěla kandidovat a proč jsem vlastně sepsala tady tuhletu petici. A vy jste to naznačila, proč jste chtěla kandidovat. Vy jste kandidovala na kandidáce Sdružení nezávislých kandidátů, musíme říct, Příbor je náš domov. Byla jste čtvrtá na té kandidátce. Zároveň členem petičního výboru je váš kolega, dnes už zastupitel Jan Malík. Znamená to, že tato petice, která vznikla proti panu Mořici Jurečkovi, je petici Sdružení nezávislých kandidátů, nebo jaký je vlastně tam vztah? Takže já to velmi ráda osvětlím. Tato petice je opravdu moje soukromá iniciativa. Vznikla v přímé reakci na jednání zastupitelstva a hlavně po té, co jsem zhlédla i záznam ze zastupitelstva a vaše odpověď na vaše dotazy. S tím, že chci sepsat petici, tak jsem samozřejmě obeznámila náš klub Sdružení nezávislých kandidátů. Členové mě podpořili, řekli ano, Jano, pokud chceš, tak tuto petici zveřejní, ale nechceme figurovat jako iniciátoři tady této petice. Co se týče zapojení dnešního zastupitele Honzy Malíka, tak je to opravdu z jeho strany jeho soukromá podpora a vyjádření soukromého názoru právě k činu pana Mořice Jurečky. Ať chceme nebo ne, ale v tomto případě jde opravdu o politické rozhodnutí, pokud jde už o zastupitele. Já bych měla připomenout, že členem petičního výboru je také pan Milan Kapstil a to dnes už zastupitel za stranu Zelených. A mám tady ještě jednu otázku. Pan Pavel Netošil z TOP 09, lídr vlastně vaší strany, píše na stránkách této organizace, že výzva, tedy má na mysli petici, není protestem proti volbě starosty ani místostarostky. A to je můj další dotaz. Diváci se ptají, je to skutečně tak? Tak určitě nechceme odvolat všechny, je to opravdu vyjádření našeho nesouhlasu s činem pana Mořice Jurečky. Pane Jurečko, a teď mě nezbývá, než se zeptat. Uvidíme, jak petice dopadne, za chvíli se zeptáme, kolik tedy je podpisu. V každém případě, ať dopadne jakkoliv, v této chvíli uvažoval jste o tom, že byste něco udělal jinak, příklad, jak tady bylo řečeno, že byste třeba nevstoupil na kandidátku TOP 09, poté hlasování, že byste přehodnotil, hlasoval byste jinak, udělal byste tedy něco jinak? Neudělal bych vůbec nic jinak. Já jsem člověk, nebo snažím se být celý život člověk zásadový a rozhodný a to, co jsem skutečně udělal, jsem udělal s plným vědomím a svědomím. Nicméně občané budou mít moci si přečíst v prosincovém čísle Příbrského měsíčníku článek s nazvaním Vyznání přeběhlíka Mořice Jurečky a tam vlastně mohou nahlédnout do zákulisí toho povolebního jednání. Nicméně nevím, jestli bych znova kandidoval TOP 09. To byla ta situace, kdy skutečně jsem těm všem lidem věřil, protože jsem je volil, volil jsem dokonce i Zelené, volil jsem osobnosti. Teď jsem trošičku zklamán, ale vím, že každá změna někdy bolí a věřím, že všechno nakonec dobře dopadne. Nám ale nezbývá, než se zeptat, kolik je podpisů zatím v této chvíli na petici. A petice koluje jednak po internetu, ale také v papírové podobě mezi lidmi. Tak jak to vypadá?
Takže v současné době vím o zhruba z těch podpisech. To jsou podpisy, o kterých vím. Dále, jak jste řekla, tak podpisové archy putují po Příboře, takže každý, kdo s peticí souhlasí, tak ji může podepsat jak v papírové podobě, tak i v podobě, která je vyvěšena na internetu na webové stránce www.epetice.cz. Co bych ještě dodala, tak kromě toho, že lidé přicházejí a spontánně podepisují petiční arch, jako bylo třeba vidět i na oslavách 17. listopadu tady na náměstí, tak je i diskuze, která probíhá na webových stránkách petice a musím říct, že té diskuze si velice vážím, protože je velmi otevřená a je velmi korektní. Takže i to je přínos jakoby tady této celé akce, že lidé jsou ochotní veřejně projevit svůj názor. Není to o tom, že si mezi sebou povídají a souhlasím, já nesouhlasím, ale už chtějí veřejně deklarovat, co si myslí. A otevřeně, bez nějakého napadání osobního, toho si velmi vážím. Petiční výbor ve svém prohlášení říká, že jakmile nasbírá 792 hlasy, to znamená o jeden hlas víc, než pan Mořic Jurečka získal v těchto komunálních volbách, pak mu petici předá. Znamená to, bude to znamenat, pane doktore, pro vás, že odstoupíte z funkce radního, popřípadě, jak je v petici řečeno, zvážíte i odstoupení z pozice zastupitele města Příbora? Já neuvažuji odstoupení z funkce radního ani zastupitele města, protože víc jak 20 let jsem byl volen převážně preferenčními hlasy, to znamená jen hlasy těch, kteří mi dali přímo hlas, tak možná hlasy by byl volen těmi, kteří třeba volili víc stranu než osobnosti a věřím, že mám oporu i v lidech, kteří k volbám nechodí. Nicméně pokud bych měl objektivně se k této petici postavit, tak pak by muselo být víc jak 50% podpisů, skutečně zřetelných podpisů lidí, kteří by mají právo jít k volbám, mají právo volit. Nicméně chtěl bych ale samozřejmě poděkovat všem iniciátorům i signatářům petice. Ono to člověka vnitřně velice posiluje. Ne každý má tu čest podstoupit se takové trochu psychologické cvičení. Trochu mě mrzí těch, já nevím, 20-25% lidí, kteří se tam nepodepsali, protože člověk rád ty lidi pozná a tak, jak vlastně Masaryk kdysi řekl, že demokracie převážně o diskuzi, tak takhle bys to mělo naplňovat. Přišla řeč i na odkaz 17. listopadu 1989. Proto si myslím, že by každý člověk nebo ten, který se hlásí k demokracii, by si měl uvědomit, že demokratickým odkazem 17. listopadu je převážně demokratický postoj k naslouchání všem lidem dobré vůle, bez ohledu na jejich politickou nebo náboženskou příslušnost. Odkaz by měl být poctivé pracovité práci, ze kterou jsou výsledky a zdravé a správné výchově našich dětí a mládeže. Čili to by měl být ten odkaz skutečného 17. listopadu. Pani Jano Konečná, co byste k tomu dodala už úplně na závěr této naší krátké relace? Že já tady v tomto bodu určitě s panem Jurečkou souhlasím a jsem moc ráda, že já můžu veřejně vyjádřit svůj názor. Nemusím se ničeho bát a i teď v letošních komunálních volbách jsem mohla svobodně se rozhodnout, že chci kandidovat a lidé mě mohli svobodně volit. Takže za tento odkaz jsem strašně moc ráda a plně souhlasím s panem Jurečkou. A já oběma, paní Janě Konečné i panu Mořici Jurečkovi, moc krát děkuji za to, že přijali pozvání a tento rozhovor pro vás, naše diváky, natočili. Podzim k nám byl letos a to už pomalu přechází do své druhé poloviny velmi vlídný. Mrazíky přišly jenom občas, ale sluníčko svítilo často. Svítilo i v pátek 10. října. To rybáři v Příboře měli v plánu slovit svůj největší borovecký rybník. Vody v největším boroveckém rybníku pomalu ubývalo s tím, jak se rozednívalo. Jakmile se sluníčko vyhouplo zpoza stromu, četa rybářů příborské organizace popadla vaničky a sestoupila na jeho blátivé dno. Jestliže do té doby byl kolem rybníka klid, v té chvíli začal doslova frmol. Ryby bylo třeba co nejrychleji přinést do kádí Avan s čistou vodou. Práce šla rybářům pěkně od ruky jako správně sehranému týmu. Aha, za chvíli budeme hotoví. Možná ještě tak 20 dalších minut a budeme hotoví a budeme mít slovený celý rybník, ve kterém by mohlo být tak podle odhadu asi 4 000 kilo
kapra, 2000 kilo amura a candáta, který je vlastně naší prioritní rybou. Přesto se ve tváři hospodáře organizace zračily rozpaky. Nebylo tam to, co jsme chtěli, ale bylo tam zase něco jiného. Nevím, kde se to stalo, ale prostě někdo nám tam dal amury ráno, teda ráno, na jaře, kdy jsme osazovali ten rybník a ti amuři nám vytlačili všechny candáty, které tam měly být, ale cenově to vychází stejně. Jeho kolega Milan Konvička tato slova potvrdil. Probíhá to dobře, trošku jsme si to zkomplikovali, bo tu máme 3 ryby navíc vůči candátovi, takže máme probírku ryb velice, bych řekl, stíženou, ale vidíte, že ryby se žijou a už se přenášejí do sedlničky. Která rybka dělala rybářům těžkou hlavu? Máme tu amury, liny a candáty, no, takže kapr, lin, amur, candáta. Ten amur se tady projevil sice dobře růstově, ale špatně při vylovu. Ano, skáče nám to tu, dělá nám tu binec, jak se říká, jak v lovišti, tak na kádích, tak ve vyvařišti. Je to úplně v pasti. Přesto si rybáři poradili, byli mezi nimi i ti nejmladší, mezi svými staršími a zkušenějšími kolegy se nestratili. Tak určitě chodím na ryby rád, jako mě to baví, od malička vlastně jsem byl k tomu vedený strejdou, vlastně jinak jako takhle jsem o tom nic nevěděl, až potom strejda mě všechno naučil, tak mě to prostě baví, no. Mě k tomu vlastně vedl taťka, k těm rybám, mě to taky strašně baví a jsem rybářem a jsem rád, že tady můžu být, mě to strašně baví. Oba mladé rybáře na výlovech potkáváme každoročně, stejně jako nejmladšího Lumíra. Tak taťka chodí na výlovy a já jsem s ním chtěl chodit též na výlovy a pak mě to začalo bavit. Lumír byl přímo v lovišti, jasně, protože ho nejvíce baví, co myslíte? Tak ty ryby chytat. A to už se rybáři chystali na druhý den, na den, kdy k boroveckým rybníkům mířili davy lidí, podeď by ne. Jsme s dneškem spokojeni moc, protože jednak nám vyšlo nádherné počasí a je tu aj spousta lidí, tak je to zároveň samozřejmě ovlivněné tím počasím. Dnešní den vlastně nabízíme smaženého kapra, který je náš, kterého máme tady vychovaného. Nabízíme uzeného tolstolobíka, tam nějaká douzovaná klobasa, něco na pití. A pak tam máme borovecké tajemství, které vlastně děláme každý rok. Je třeba přijít ochutnat. Také nastal čas na hodnocení výlovu obou rybníků. Letošní sezóna se dá považovat za průměrnou. No, není to ani podprůměr, ani nadprůměr, protože samozřejmě velice nám ovlivnilo celý ten chov ryb jarní počasí. No, my bohužel, protože byla velice špatná zima, tak jsme měli problém nachytat vodu vůbec do rybníku. A ta voda, která se tam dostala, tak hladina vody byla velice nízká, což vlastně napomáhalo rybožravým predátorům. To znamená kormorán, vidra, tyhle ty věci nám to velice zredukovaly. Tudíž počítali jsme, protože léto bylo celkem dobré, že úroda bude nadprůměrná, bohužel nebyla, je to průměr. I tak tento průměrný výnos bude rybářům stačit na to, aby pokryli další sezonu, aby nakoupili dostatek krmení. Předseda příborské organizace si ale dobře pamatuje časy, kdy zima bývala zimou a léto létem. Když jsem byl jako malý kluk a vyrůstal jsem na tom rybníku, kdy tady vlastně mým předchůdcem byl můj otec, který tady jednu dobu hospodařil, teď jsme se posunuli o spoustu let dál, tak jako malý kluk jsem tady pozoroval, jak se tady v podstatě míhaly tisíce, statisíce ryb a dneska už jsou to jenom 10 000, protože opravdu nejsme schopni větší množství tady udržet. Mohou za to nejen predátoři, ale celkový stav přírody. Přesto byli rybáři s letošním výlovem spokojeni a byli spokojeni i hosté. Kdo chtěl, si den po výlovu koupil kapříka za příznivou cenu a ochutnal některou ze zmiňovaných specialit. Dámy v kuchyni se měly co otáčet. Jako já už to chodím několik roků, já už pravidelně. A letos poprvé, co jsem nevyhrál kapra. Jinak samozřejmě máte to tady výborné. Chodíme tady rádi, pravidelně a je tady příjemná atmosféra, vynikající kapříci a muři. Takže taky jsem si vsadila, taky jsem letos nevyhrála. A to je důvod, proč přijít příští rok. Podzemní chodby v Příboře. Víme, že jsou pod piaristickým klášterem a pod jeho zahradou, ale mluví se o nich velmi málo. Poprvé jsme v chodbách byli v roce 2003, naposledy letos, těsně před zahájením revitalizace zahrad.
9. listopad byl stejný jako každá jiná neděle, přesto jsme se na ně těšili víc než jindy. Rozhodli jsme se, že po 11 letech si opět projdeme podzemní chodby v Příboře a zjistíme, zda v nich došlo k nějakým výrazným změnám, posuvům kamene, zeminy. Už vstup byl o něco těžší než před léty. Rekonstrukcí sklepení se totiž vchod do chodeb výrazně zúžil. Vešli jsme se tam ale všichni. Chodba je klenutá, na začátku vysoká něco málo přes metr, široká kolem 60 až 80 cm a jakoby směřovala mírně doprava od vstupu. Na první odbočku jsme narazili asi po 15 metrech. Vstoupili jsme, dáli se to takto říct, v úhlu asi 40 stupňů do vedlejší chodby. Brzy jsme narazili na překážku, na konec chodby a vrátili se zpět na hlavní trasu. Pokračovali jsme hlavní chodbou, jejíž strop se snižoval stále víc a víc. V jedné části byl jen malý průchod. Kdo se jim přece jen proplíží, otevře se před ním volný prostor. A to už je jasné, že jde o část nikoli pod zahradou, ale přímo pod klášterem. Dál už je chodba přístupná jen odvážným speleologům, kteří neváhají plazit se po břiše. Podle našeho amatérského posouzení k žádným výrazným změnám v statice nedošlo. V chodbách je jen více vody, snad i více bahna a vlhkosti. V některých místech je nad chodbami, podle odhadu amatérských speleologů bratrů Piskořových, s nimiž jsme průzkum chodeb absolvovali před léty, 2 až 3 metry zeminy. V jednom místě je to o něco méně. Stavbaři, kteří revitalizují zahrady, s tímto faktem musí počítat. To je ten sběrač té vody, tady nahoře, co jsme teď natočili. Jo, takže tam tady u toho by bylo dobré taky potom opatrně, ale v podstatě už je to, když se podíváme, je to kousek té budovy tady zase, jo, u toho křídla, takže bych se to až tak moc nebál. Jo, že to není někde ve středu zahrady. Takže zase tady je vchod hlavní, tady jsme šli podél chodby a teď jsme tady v těchto místech, to znamená konec té hlavní chodby a začínající odbočka doprava pod budovu. Tady jsme přibližně na rohu budovy a když byste se podíval na stavbu, jo, tak tady je vlastně výstup v podstatě na povrch. Nevím, kolik je tam zeminy, jo, ale když se podíváte, tak tam určitě nemůže nic těžkého. Pořadí už třetí čtení z knih piaristické knihovny uspořádali v muzeu Příbor po bočce muzea Novojičínska. Zájemci o historii se sešli 24. října v podvečer. Piaristická knihovna, která vznikala v době působení piaristů v Příboře v letech 1694 až 1875, tvoří dnes soubor 4,500 svazků. Zachovalo se v ní přes 30 prvotisků. Převážná většina knih pochází z 16. až 18. století. Knihovna obsahuje především spisy náboženské a filozofické. Během hodinového pořadu v muzeu se ale četlo především z historických kalendářů, a to z konce 18. století, z období Velké francouzské revoluce. Kalendáři jsou jakousi kronikou té doby, mají vypovídající hodnotu, a to i přesto, že je zřejmé, že zapisovatel popisoval dané události a děje svýma očima. V kalendářích se píše o požárech, o neúrodě, hladomoru, počasí. Většinou byly zaznamenány smutné události v životě dané rodiny nebo obce. Václav Michalička, autor pořadu a vedoucí muzea, také sáhl po kronice české Václava Hájka z Libočan. Představil též slabikář pro školy z roku 1840 a čítanku a mluvnici z roku 1889. Z ukázek z obou učebnic byla patrná úcta v podstatě ke všemu, stručně řečeno, k lidem i k práci.
Po čtení ukázek ze starých knih si přítomní mohli některé z nich prohlédnout a také si mohli vůbec poprvé prohlédnout nově vybudovaný depozitář muzea. Bude sloužit jako úložiště pro nejvzácnější exponáty Příbuzského muzea, včetně knih piaristické knihovny. Už tento čtvrtek bude v Příboře otevřeno tzv. Coworkingové centrum a týžden se uskuteční seminář, který bude určen podnikatelům, a to ať těm, kteří podnikají ve velkém, tak těm, kteří podnikají v malém. Seminář se uskuteční ve čtvrtek od 1:30 v piaristickém klášteře a co bude jeho obsahem, se dozvíte teď. Předmětem toho semináře bude taková rekapitulace všech možných druhů podpory, o které budou moci čeští podnikatele žádat na příštích 7 let. To znamená, bude tam shrnutí podpor jak v gesci Ministerstva průmyslu a obchodu, tak i v gesci Ministerstva práce a sociálních věcí nebo Ministerstva pro životní prostředí. Tady tímto seminářem budu provázet nejenom já jako vystupující, ale také zástupci Ministerstva průmyslu a obchodu a Czech Investu. Je to pro podnikatele všech možných velikostí, od drobných až po veliké. Můžou od toho očekávat základní informace o jednotlivých programech podpory, to znamená, na co je možné si žádat, v jaké formě a za jakých podmínek. Musím říct, že právě v této době probíhá finalizace nebo dokončení jednání s Evropskou komisí o jednotlivých programech, takže to budou nejaktuálnější informace k tomu datu. To bylo od nás z Příbora pro dnešek všechno a já se s vámi těším na viděnou o příští adventní neděli. Pokud jste aktivní, tak budete mít za sebou už účast na řadě akcí. Například 30.11. odezněl v Příboře první adventní koncert. 2.12. se přednáší o cukrovce v knihovně, v klášteře se bude mluvit o intuici, o chvíli později také o tajemné zahradě. Ve středu přijde Mikuláš do zvonečku v Luně a ve čtvrtek na náměstí. Já se tedy s vámi těším, na viděnou příště.